příjemnou zábavu, přivítal bratr Milana a jeho syna, zároveň poděkovat, že teda přišli, mám zahrát. Vám moc za příjemnou zábavu, dobrou chuť, pití, jídlo, které stavíte a jídlo, které potřebuje. A přijďme si na zdraví. Roslávo, svědí to. Takže, na zdraví našeho zvaní, takže Peťa. Ahoj, ahoj. Jinak si vám jeste, víte a bavte se. Příjemnou zábavu a předložené se na dělat. Ještě jednou moc děkuji za všechno. Takže mu za vyskám. Láďo, Milane a ty hrnete. Na to naši. Thank you.
Vítor.